2, 1, 1! Kočko mi malo srzlo. A jedeme na Psíková. Den české státnosti mohli letos milovníci cyklistiky oslavit prostřednictvím svého oblíbeného sportu. Autor Valtické cyklobrani slibuje pohodu, babí léto a burčák a nutno říct, že také ročník 2019 svému to naplnil. Pořadatelé nezapomněli ani na ty nejmenší sportovce. V dopoledních hodinách závodili děti, a to hned v několika kategoriích. Já jsem Šejla z Ústí nad Labem. A závodíš? V cyklistice ne, ale vesluju. A jak bys zhodnotila svůj dnešní výkon, jak jsi spokojená? Tak já jsem to jela hlavně tak, aby se mi to jako líbilo. Nejela jsem to jako extra závody, ale vyhrála jsem a to se počítá. Přijel jsem z Brna. A ty závodíš profesionálně? Z Brna. No jo. A kolika závodů už ses letos současnil? Asi tak 13. A jak se ti líbilo tady ve Valticích, jak se ti dneska jelo? Dobře, trať byla dobrá. Také letos závody nabídly dvě trasy. 28 km dlouhou pohodovou stezku a 53 km dlouhou stezku burčákovou. Změnili jsme trasu, udělali jsme ji víc soutěživou. Udělali jsme ji tak, že jsme ji otočili do protisměru a hlavně jsme všechny kopečky, co tu máme, vlastně dali až od druhé poloviny. Ale hej, ten taková libůstka, hraničářová stěna. Je to primárně pro horské kola a nicméně tady ty závody jsou známé tím, nebo respektive tady ten povrch kolem Valtice, jakoby i pro gravelové kola, pro cyklokrosové, dokonce děláme už druhým rokem elektrokola. A přihlásit se může v podstatě kdokoliv. Jezdí to závodáci, jezdí to hobíci, máme několik kategorií i týmy. Máme rodinné, firemní, prostě parta přijde, zajezdí si. Musím poděkovat asi všem lidem, že se jim to líbí a že nám rok od roku jsou věrní víc a víc, protože máme zase nárůst v lidech. A hlavně děti, těch je víc, a i dospělí jakoby zjistili, že v těch Valticích na konci září je prostě fakt pohoda. My jsme před posledním závodem celé vlastně série Autor Marathon Tour a posledním je ten z mého pohledu jakoby nejvíc a to je vlastně ČT Autor Cup, který za 14 dní v Jizerských horách. Start! A muziku opatrně tady na tom startu do zatáčky. Doleva, mami jet. Dobrá podpora. A pak už se to nějak rozmělní, tak hlavně tandem, výborně. Tady vidím pěkně na krajičku. Tak super, závodníci, děkuji za ten nejmější úvod. Můžu říci, že každým rokem cyklobrani přiláká řadu, řekněme, amatérských závodních cyklistů. No a vidí, že je tady krásné město, plné památek, krásná příroda, takže si myslím, že je to i určitý podnět pro to, aby tady strávili třeba i dovolenou, takže si myslím, že to zvýší prestiž a zvýší to i turistický ruch v našem městě. V pořadí 9. cyklobraní startovalo a končilo v Šatou Valtice a právě zde mohli závodníci relaxovat po skončení závodu. A to jak při doprovodném programu, tak při sklence dobrého vína nebo burčáku. Příští týden je tradiční valtické vinobraní, spolupracujeme jako město na něm s vinařskou školou. Ve 12 hodin započne průvod od vinařské školy směrem na náměstí. Zastavujeme se již tradičně tady v Šatou Valtice, největším vinařském podniku, no a potom ještě na statku vinařské školy. No a očekáváme, že bude opět pestrý program, že to přiláká tisíce lidí.